Dneska se pokusím udělat něco, co se mi ještě nikdy nepovedlo. Vyhrát tady tu Minecraft minihru dvakrát za sebou. To nezní, že je tak těžký, ne? Ale tady to je Minecraft Party na profesionálním německém serveru, kde hraje opravdu hodně dobrých hráčů z Německa. A já jsem tady tu minihru hrál zatím jenom dvakrát, takže jsem celkem noob. Ale je to fakt dobrá minihra, popravdě moje nejoblíbenější, takže se chci zlepšit a pokusit se dát dvě výhry za sebou. První hod kostkou potřebujeme dobře začít a máme šestku. Nejlepší prostě číslo, co jsem mohl dostat. A jsem teďka placement, jsem první, výborně. Ani jsme nic nehráli. Tak jo, ale co bude první minihra? Dragon Escape. Ok, ty vůbec, hrál jsem tady to vůbec? To jsem ještě nehrál, ale ne. Ok, co se tam má dělat? Tady mám utíkat před drakem, ok, tady to dává smysl. Tak tam vidím nějaký power up, jdem tady horem. Dobrá. Ok. Mám to? Speed jsem dostal, nádhera. Utf, co je tady to? Ok, za něm to je jednoduchý, ten drak letí až teďka, si dám speed. Tak běžíme. No pokud nevíte, co tady to je za minihru, tak jste asi nevěděli předchozí dvě videa, ale tady to jsou v podstatě moderní party games. Je tady hromada takových miniher, no a kdo jich vyhraje nejvíc, tak ten vyhraje celou minihru. A všechno je tady v té minihře krásně udělaný, hraje se na tu nejnovější verzi Minecraftu a navíc se hraje celkem zajímavým způsobem, protože body tady získáváte tak, že házíte kostkou. No a pokud jste první, druhý nebo třetí v nějaký minihře, tak házíte dvěma kostkama, takže můžete hodit mnohem větší číslo a posunout se mnohem dál blíž k cíli. No a cílem je hodit dostatek bodů, abyste se dostali do cíle. A to fakt, že jsou ty hráči tak vepředu. Co tady je to, boost? Oh, ok, aha, tady to musím taky použít, abych byl co nejrychlejší asi. Dobrá, máme briky jsem dostal, dobrá. Běžíme, ale drak je daleko, tady to je zatím docela pohoda. Výborně. Dobrá, co teď, doprčit, já musím jít zpátky tudy. Tady to je nějaký komplikovaný. What the fuck, ježišmarja. Dobrá. Tady to přeskočím, máme další briky. Já jsem docela pozadu, už slyším toho draka. Už mě to vážně znervozňuje. Dobrá. Ale zatím, hele, se moc nehraje neudělat žádnou chybu. Vezmeme si tady ten power up. Tak já nevidím žádný hráče, ale... Čeká, co můžu... Aha, už je vidím. Ale ne. Ne. No, nevadí, hele, tohle bylo poprvé, co jsem to hrál. A jsem 11. Wow, to není nejlepší začátek, ale myslím, že to ještě doženem. Jo, co hodím teďka? Pětka! Ok, já jsem spokojený. Takhle, co je tady to za minihru? Já už vím, tady to jsem hrál. Tady to je block jump, tady musím skákat jenom po náhodně generujících se blocích. Jsem docela vysoko, jsem nejvej ze všech. Dobrá, hlavně nespadnout, to by bylo hodně blbý. Tak, ok. Se pořád otáčím a hledám ten blok tady. Dobrý, tady. Jsem první. A nesmí mě to vystresovat. Nevím, kolik tady musím těch skoků dát, ne? Tady to je poslední. Easy. Jsem první. Je to prostě jako člověčné zlobce tady to, že jo? Akorát musím jenom dojít do cíle, že jo? A házím prostě třeba dvěma kostkama, že jo? Takhle vidíte, že ono to postupuje, ty hráče to teleportuje. A my jdeme dál, tam pak jdem do jeskyně. No, máme tady Elytra Race. Je čas se soustředit a vyhrát. Musím letět Elytrou, to je docela jasný. Tak. Wow, ok, musím trefit všechny tady ty. Dobrá, teď dostanu rachejtle, myslím, že v tom barevném. Nedostanu boost. Ok, to je checkpoint. Je to mě naučil ultra hardcore lítat s Elytrou co nejlíp. To je moje minihra. Ok, a už vidím cíl. Budu tam první? Nebudu první, budu třetí. Ok, jsem spokojený. To bylo pohodový prostě proletění s Elytrou. Krása. Dvojka? Nic moc. Na druhý kostce? Jednička. Wow. Okay, teď jsem první, schválně si budu pořád první, nebo jestli někdo bude přede mnou? Ne, nikdo není. A to je ten dvě, má něco speciálního. Huh? On se teleportoval o jednu dopředu. Wow, ten měl štěstí, ok. Jsem na poli číslo 24 ze 75. Jakmile budu mít 75, tak vyhraju. Ještě potřebuji několik dobrých hodů kostkou. A co je to? Floor is lava? Jo, ok, on zaměnil mi zej bloky. Aha, ok. Tady to je v podstatě takový... To je NT run. Můžu tady skákat? Jo, můžu tady skákat. Pohoda. Tady to je rozhodně všechny minihry takovýhle. Je dobrý hrát v F5, protože pak toho vidíte mnohem víc, vidíte ty hráče okolo sebe víc do boku vidíte a podobně. Oh, tady ten hráč se ke mně přibližuje až moc. Dobrá. Potřebujeme si tady udělat někde nějaký dobrý místo, kde nebude žádný hráč, bude tam hodně bloků, abych vydržel co nejdíl. Dobrá. Tady máme hodně bloků. OK, už nehraju v F5, už je tady málo bloků. Teďka potřebuji skákat co nejlíp. Ale ne, tady to je blbý. Ne! To bylo blbý. Tam už se na ně bloky, už mě došly bloky. Ale jsem druhý, ne? Pohoda. Tak házíme něco dobrýho, potřebuji dobrý hod kostkou, ať se dostanu se ní dál šestka. A
Čtyřka, to je myslím maximum. Na té stříbrný kostce nejde hodit šestka, ani pětka, myslím totiž. To bych musel být první, abych mohl hodit dvě šestky. Tak ale, jsem první celkově, hele. Mám 34 polí ze 75. Ty vole, začíná mě to jít, tady tam je. Nechci to zakřiknout, ale začíná mi to jít, začíná mi to jít. Začíná být docela dobrý. A jdeme, ježišmarja, ale ne. Tady to je mini hra, která mě minule vůbec nešla, tohle je hrozně divná. Okay, tady je cíl jenom dostat se nahoru. To je v podstatě všechno, dostat se co nejvejš. Nemůžu ničit žádný bloky, jenom můžu ničit tady ty target bloky. Okay, jdeme nahoru. Oh, what the fuck, co se dostalo? Nevím. Je teďka hlavně to neuspěchat, Minule myslím, že jsem to docela uspěchal, což teďka samozřejmě nechceme. Okay. Wow, to byl těžký skok, ale už se blížím nahoru. Už budu nahoře. Jsem první! Yes, překonal jsem tady tu minihru. Tohle je hrozně divná minihra. Tak jo, máme zlatou kostku, což znamená, že můžu hodit opravdu dobrý čísla. Máme 4 a 6. Mám docela náskok, popravdě, hele. Já jsem na 43, teď jen na 38. Jsem opět vepředu, to je dobrý. Protože zase vedu, ale minule jsem vyhrál, takže teďka jdu vyhrát znovu. Tady to je moje oblíbená minihra. Tady v podstatě dáte všechny hráče na jednu ránu z luku. A když vystřelíte, tak musíte jít do toho mečem. No, vedle. Cípni. Musím zabít tady toho modrýho cípáka. Dobrý, je mrtvej. A teď tebe. Nice. Ten týpek neví, že nesmí spam klikovat. No, výborně, jsem mrtvej. Nice, dva killy, OK. Ale ne. Já potřebuji ty šípy, zabíjet tím mečem je hrozně neefektivní. OK, 1v1 s mečem. Dobrý, dostal týpek. Trefa, OK. Výborně. No, to jsme se zabili navzájem. Steve dostane. Kde jsou? Tamhle jsou hráči. Trefa. OK, wow. Jsem třetí, ale. Oni jsou dva týpci na druhé pozici zároveň, takže jsem dostal třetí místo. To je za mě většinou šlo a dneska mi to nějak nešlo, teda. Trojka. A tohle je blbý. Týpek je přede mnou. Tady ten. Facecam 20. Okay, o jedno pole, ale. Minefield. OK, minový pole je další minihra. A tady to je jasný. To jde o to jenom nešlo pnout na ty miny. Tady to dám na první pokus, si věřím. Potřebuju teďka co nejlepší výkon, protože ten týpek je přede mnou. Chtěl jsem říct, že je mi v patách, ale já jsem mu v patách. OK, zatím bez chyby. OK, wow, ne, beru to zpátky. Můžu do vody? Já nevím, nebudu to brát přes vodu, stejně by mě to jenom zdrželo. Jsem tam! Yes! Tak já jsem se pekelně soustředil, ale omlouvám se, pokud komentuju úplně nedělí, ale soustředil jsem se, takže jsme to potřebovali. Tak, ale ten týpek, co je přede mnou, je druhej. To je blbý. Potřeba bys to trošku pokazil. No, potřebuji hodit teďka dvě šestky. Potřebuji trošku štěstí. No tak, trojka ne! Dobrý hod potřebuju. Šestka. Let's go, on má dvojku a trojku. Krása. Kde ten týpek? O, je za mnou, o dost. Předehnal jsem ho hodně. Krása. Tak jo, co bude další minihra? Prosím, něco dobrýho, něco, co mi jde. Speed race. What the fuck, co je tady to? Okej, tohle jsem nehrál. No dobrá, tady to asi budu jen tady běžet. Já potřebuji vidět ostatní hráče. Dobrá, tam je týpek je vepředu hodně. Okej, nevadí, ty týpci to asi umějí hrát. Dobrý, nejsem poslední, ani nejsem ale ani třetí. Tak jo, kudy běží ty hráče? Teď si můžu vybrat cestu. Všichni šli doprava, já jdu doleva, tady s tím týpkem. To mě dalo pěkný boosty. Ale já fakt nevím, kudy mám běžet, já prostě běžím a doufám, že to je dobře. Okej, zůstám tady nahoře, půjdu tady po tom skle. Okej, jsem třetí, tamhle bude cíl. Jsou tady v tom díry, v tom skle. Cíl, yes! To jsem fakt nevěděl, hle, co bylo tady to za minihru. Byl to prostě běh, ale bylo to komplikovaný. Jsem třetí, no. I takhle jsem to zvládnul, fakt už mi to začíná jít. Trojka, ještě jednu trojku. Dvojka, okej. King of the Hill. Tady to je dobrá minihra. Tady to. V podstatě běžím do cíle, musím pod sebe pokládat bloky. Přitom můžu ale schazovat ostatní hráče. Tak jdeme nahoru po vodě. Se nebudu zdržovat s ostatníma hráčema, prostě běžím. Ty vogo, sleduj, to byl krásný parkour. Viděli jste to? A jsem v cíli. A tým běží, ho schodím. já budu schazovat ještě ty hráče před cílem. Tady toho týpka schodím obzvlášť. To je ten týpek, co je za mnou druhej. Toho jsem potřeboval schodit. A on něco píše, nevím, co to znamená, je to německy, hele. Pokud umíte německy, tak napište do komentářů. Doufám, že to není sprostý. 3 pole mě chybí k víře, on 72 ze 75. OK, myslím, že tady to mám v kapse. Tady tomu týpkovi chybí 15.
Tak, myslím, že tady to mám v kapse. Tak jo, tady je minihra, kde musím zabít ostatní hráče mečem. Ok, a ta zbraň se mě postupně zhoršuje. Dobrý. To týpek mě dal dobrý critical hity. Zabil jsem jedno, potřebujem se dohýlovat a najít dalšího hráče. Teď mám železnou sekeru, pak budu mít ještě horší zbraň. A železná sekera popravdě je lepší zbraň než kamenej meč v téhle verzi, takže... Výborně, dva criticaly jsem mu dal. Ten týpek jde po mně. Už tady mám nepřátelé tady na tom serveru. A nejde mi hitovat. No výborně, se posunul zase zpátky. Tady ten týpek jde pořád jenom po mně. To je chcípák. Buchni ho, ne! Tady ten má dřevěnou sekeru, on to vyhraje. Je po něm, krása. Diamantovou lopatu. Teďka potřebuji někoho dostat diamantovou lopatou. Yo, Weiss! No, ok. Tohle nešlo nikomu, já jsem třetí. Na třetím místě asi 5 lidí a na druhém jsou 3. Tak, a jsem tam. Vyhrál jsem? GG, let's go. No, to byla krásná výhra. Tak, ale jedna výhra nestačí, jdeme hrát ještě druhou hru. Minule už jsem jednou vyhrál, tentokrát je můj cíl vyhrát dvakrát za sebou. A máme dobrý začátek, máme 6. Výborně. Tohle bude trošku maraton, ale musíme to udržet. A co je tady to Mind Battle? Oh, tady to jsem ještě nehrál, nová minihra. Ok, já musím kopat a zabít ostatní hráče. Ale ne, tady můžu sbírat i věci. Já slyším, jak okolo mě hráče kopou. Chest plate, ale dole bude hodně lidí, co? Dobrý, mám celkem ok věci. Zkusím někoho najít a zabít ho. Ok, jdeme. Ty, tady to je docela strašidelná minihra. To je týpek dole. Jdu za ním. Ten si věří. Zabítej někoho. Zabij ho. Krása. Zabítej to. Ještě tady to musím zabít. Yes! Pane bože. Ok, já zdrhám, pane bože, mám tolik armoru. Mám železný kaloty, mám full iron armor. Já teda neměl někdo železný meč, takže jdeme asi jenom kamenej. Okay, kde jsou ostatní hráči? Už je myslím možná jenom jeden, ne? A tamhle jsou všichni na druhé straně. Kdo je zabít, ale věřím si, mám nejlepší věci, tady to už jenom fajtění. Wow, ok, takhle ne, to se mi nelíbí. Už tam jde k ním další. Tady tam naběhnu, až tady ty dva se vyfají. Tady ten má diamantový meč. Běžím. Yo, Weiss, do prčic. To nebylo taktický. Ani, ten měl dobrý věci, no. Já jsem třetí, pohoda, nebudu si stěžovat. 4, ok. A 3, let's go. 3 nejlepší číslo, co můžete hodit na té bronzové kostce, kterou dostanete, když jste třetí. Takže dobrý zatím, ale dobrý, jsme ve vedení. Okay, tady to jsem minule brutálně prohrál, když jsem tady to hrál. A tady to je v podstatě jenom, že musím nasednout do vozejčku. Ok, tak za chvilku to spadne. Jsem tam, krása. Jsem tady s vesničanem. Ty hráči za mnou, takže už nemůžu nasednout. Ok, krása. Už jsem se dostal dál než minule. Minule jsem vypadl hned v prvním kole. Tady to je takový, musím přijímám jak ve školce. Škatulata, hýbejte se. Tady je ta hra. Tam nemůžu. Tady je volno. Yes. Ne. Yes, jsem tady. Dobrý, někdo... Ty hráči prostě nevědí, že tam můžu nasednout dva lidi. What the fuck, kde jsou ty loďky? Aha, tady jenom jedna pro dva hráče. Aha, to bylo úplně na kraji. Dobrý, ale já myslím, že budu třetí. Že jsem vypadl s týpkem na jednou. My jsme vypadli dva na jednou, takže budeme oba na třetím místě, si myslím. Je důležitý být třetí, abych měl tady tu extra kostku navíc. Máme 6, krása. A ještě 3. Ty vogo, okay, máme maximum, co se mohu hodit teďka. Výborně, štěstí je na mojí straně, a to potřebuju. Replika. Oh, ok, tady musím skopírovat to, co je tady, to musím skopírovat sem. Minule jsem to pokazil, protože to špatně pochopil, takže teďka. Všem, jak to funguje a budu to hrát, jo. Takže tady se mi objeví stavba, jo, nádhera, a já to musím jenom přestavět takhle semka dolů. Tak, ok, tady to by mě mohlo jít, si myslím. Tady je voda, ani nevím, co tady to, jo, to má být nějaká hora. Ok, hlavně si nesplíst barvy, někdo už to dostavil, to je nějaký tryhard. Bum, ale mám to. Okay, máme další, tady to nekončí. Tady to, 1, 2, 3, ok. Sem dáme tohle, tady to nějaký ananas. Výborně, kdo žije v ananasu na dně moří. Takhle a ještě tady ten vrchol ananasu. Výborně, tvogo, jde mi to. Ok, máme tady papouška. Tady to je komplikovanější. 2 zelený sem, černý sem, tady to sem, černý sem. Co mi ještě chybí, černý tady, dobrý. Tvogo, jsem nevěděl, co mi chybělo. Ale vyhrál jsem. Jo, jsem první. Pohoda. Ok. 4. Ještě dostávám druhou zlatou kostku a máme tam 5. Nádhera. Tam speed race, máme znova ten závod. Teď už vím, co dělat, není to stejná mapa, to je trošku blbý. Máme jinou mapu, ale nevadí, ale vím, o co tady jde. Kde jsou nějaký coiny? Aha.
jsem nevěděl. To může sebrat jenom jeden hráč ty coiny? To může sebrat jenom ten, co je první. Já vím, ty coiny nejsou vidět přes ty hráče, já taky můžu sbírat. To není, že je sebere jeden, to je pro všechny. Já se běžíme tudy, okej, okay, tady to je taktický, tady to je fakt. Běh, tyjo. Závod reálně. Tak bacha na ty hany bloky. Oni hodně zpomalujou. Okej, okay, skáčem. Skáču dolů. To je těsnej souboj. Ty nespadnou do vojdu hlavně. To bylo blbý, tady to je cíl! Ne! Ještě to byl tak těsný. No bylo o sekundu reálně, ani ne o půl sekundy prostě. Jsem čtvrtý. Jo, brutální náskok, ale já jsem na poli 36 a ten týbek je na jenom poli na 25. King of the Hill, moje oblíbená minihra. A ty mám několik oblíbených miniher, hele jo. Se nedivte, když řeknu několikrát, že to je moje oblíbená minihra. Mám několika různých minihrách. Máme tady checkpoint. Toho týpka mu pomůžu trošku. Na ně hodnej postav most. Ok, on ho nepostavil. Boostni mě, jas, díky. Dobrý, a tady to je nejhorší. Tady se musím vystavit nahoru. Ok, tady hráči bojujou. A tady na tu houbu musím jít teďka. To je všechno, co musím udělat. O, jsem tady! O, já jsem to dokončil, myslím, že zas budu hráče schazovat před cílem, já bych je trošku potrolil. Tady ten hráč to dělá. O, on má moji strategii. Výborně. Schodil. Jo, horse race, další závod. Minulý závod jsme prohráli, na koni to možná půjde líp. Díval jsem se na Velkou Pardubickou, já vím, jak se na tom koni jezdí. Taky pohoda, hlavně nespadnou do žádné díry. Dobrý, jsem asi ve vedení, to jak vypadá, ale podle tabulky ve vedení nejsem. Dobrý, tady bacha na tu vodu. Dobrý, okej, okay, tady to je fakt taky těsný. Ne, já jsem nejel na ten boost, what? Ok, teď jsem úplně zkazil. Myslím, že už nemám šanci. Dobrý, nevzdáváme to. Dobrý, přeskočíme, dáme si speed. No tak, potřebuje někdo tady z těch hráčů zkazil. Tohle nevypadá úplně nejlíp. Někdo už to dokončil a jsem čtvrtý. Ok, jsem pořád první, hele. Mám placement 1, takže jsem ve vedení. Mám 4, ale. On je teprve na poli 36, ok, pohoda, hele, máme velký náskok. Jenom to udržet, ale nesmím usnout na vavřínech, nesmím usnout těsně před cílem. Potřebuji něco nějakou dobrou minihru. Splýv. Ale ne, tohle je prostě jen TNT splýv. Tohle se mi nelíbí vůbec, no výborně. Mě to laguje úplně brutálně, já mám 5 FPS reálně. No, wow. Jaj. Jsem desátý. Pořád mám náskok, tenhle týbek je na 40, já jsem na 53. Pohoda. Okay, walls. Yes, tady to je dobrá minihra. Jde o fajtění, tady jde. Teď si musíme natěžit železo a udělat si armor. A jakmile tady spadnou tady ty bedrockové stěny, tak budeme bojovat s dalšíma třema týmama, jo. Jsou tady 4 týmy a v podstatě kdo přežije, ten vyhraje. Co tady musíme udělat, ale tady to musíme si udělat armor, dáme si meč, musíme udělat hlavně krumpáč a nezapomenout na štít, ještě si udělám sekeru. Za chvilku ty stěny spadnou a budeme muset jít do boje. Na pak se nastřelu, se objeví pak diamond bloky, ty musíme vytěžit. Tady jsou ty diamond bloky? Ne, jo, ways, do prčic. Náš teammate má skoro celý diamond armor. Pěkně. Jdeme za ním. Do boje. Dobrý, ten je mrtvej, krása. Okay, musíme získat killy, protože jinak vyhraje ten, jinak nejvíc bodů dostane ten týpek, co má nejvíc killů z mýho týmu. Dobrý, nice, to jsem ukradl, ten kill. Zabít, ne, u něho vyžral, tak cípák. Pojď sem. Dám si sekeru, pojďme na co největší ránu. A je mrtvej. Výborně, ty vogo. Krása, no. Jsem druhej, hele. Ten týpek, co měl nejvíc killů, je první. Trojku a máme trojku. GG for Yakari, hele. Tady ví. Duels, jo. Tady to je dobrá minihra. Nějaký fajtění, hele, to mám rád. A tady to je hrozně dobrý. Tady mají prostě různý druhy toho fajtění. Tady jsem ninja teďka v nějakém doju, v nějaký aréně. Mám 3 shurikeny. Tak jo. A tady v té minihře jde o to. Musím zabít co nejvíc hráčů, co nejrychlejc. Tady nejde o to. Jestli kolikrát prohraju, tak musím jenom získat co nejvíc výher. Co ten týpek dělá s bohem? Plus 2, nice. O, Clash of the Stars. V ringu. Pojď sem, nice. No, s lukem. Ale nesmím se zdržovat, hele, šéfe. O, hola, ne, dobrý. What the fuck, co je tady to, sumo? Dobrý, s bohem běž pryč. Jsem vedení. Se zlatým jabkem jedním? Tyjo, krásný kritikál hit na začátek. O, s revolverem. Jak na divo, o, já to musím nabít. Sakra, naskočím na valník. Ty vogo, krása, to nečekal. No, s bohem, jedna rána. Tady to vyjde. Clash of the Stars, ty vogo, abych mohl jít do ringu. Normálně, s kýmkoliv. Pojď sem, šéfe, s bohem. Výborně. Oh, wow. Ty vogo, mě dal 3 critical hity a je po mně. Neutíkej do prčic. Ten týpek zdržuje. O, baseball, co to je? Výborně. Ne, týpek mě předehnal, úplně nakonec. Jsem na 70. Ještě mi zbývá posledních 5, ale myslím si, že ještě jedna minihra a vyhraju. A týpek za mnou nemá šanci, on je na poli 50, já jsem na poli 70.
On je o 20 prostě bodů za mnou. Jo, to je parkour tady to, okej. Okay. Parkour, hele, ten mi taky občas jde, občas mi to jde, tak uvidíme, jak mi to půjde teďka. Tak, krása, krása, krása. Tady to je prostě klasika, nic crazy. Dobrá, jdeme dál. To vypadá fakt dobře, tam byla taková tajemná jeskyně. Já fakt už mluvím jenom úplně o random věcech, protože vím, že vyhrávám. Vidím cíl. Ah, někdo tam byl první, ale nevadí. Myslím, že dobrý výkon. Jo, jenom jedna pětka stačí, jako pořád můžu mít smůlu a nehodit to. A máme šestku, pohoda. A jsem první. Vyhrál jsem dvě hry za sebou. Wow, tak tohle byl neuvěřitelný výkon, hele, myslím si, že tady to si zašlo už dát like. Takže, to je všechno a na sklonu.